dalším Planeswalker balíčkem je Jay's Ingenious Mind Mage. Opět toto balení obsahuje 60 karet a 2 boostery. Pak pravidla a ještě vysvětlení některých mechanik. No a teď hlavní hrdina Jay's Ingenious Mind Mage vám může tahat kartu, otapnout si příšery nebo získat soupeřovi příšery pod svojí kontrolou. Oproti Huatli je tento balíček orientován kolem merfolků v zeleno-modré barvě. A jsou tady schopnosti, jako je přidávání +1/+1 counterů, lítání nebo hexproof. Kdyby vám byly některá pravidla nejasná, tak tady najdete i stručný přehled, jak se s čím vypořádat. První rérko hrál do Secret Streams a pak máte velkou rybu, která semele půlku balíku soupeře, když zautočí, a modrý kouzlo, díky němu si můžete najít Jace. A už nám začínají zelení, levní merfolci, který mají různé schopnosti přidávání +1/+1 counterů nebo možnost si získat hexproof, přidat si +1/+1, pak modrý merfolci, kteří získají flying nebo tohle Vine Shaper Mystika, který umí buffovat vaše příšery. Nějaký základní merfolky, kteří to více vydrží, a třeba i Air Elemental, díky němu už můžete ve vzduchu dominovat. Samozřejmě obsah balíčku je doplněn i landama. Woodland Stream vám pomůže mít možnost se dostat k obou barvám. No a následně zbývá už jenom pár kouzel, který opět přidávají country nebo naopak zastavují soupeřovi příšery, aby vás dále mlátili. No a když byste chtěli dokořenit balíček, tak si můžete otevřít 2 boostery, ve kterých něco můžete nalíst. Třeba se vám podaří otevřít booster snáš, než se podařilo mně. V tomhle případě chceme hledat nějaké zelené příšery, modré příšery, merfolky, dobrá kouzla. Fleet Swallower, výborný rérko, který si můžeme přidat do balíčku. Přeci jen jedno už v balíčku máme v základu. Máme tady druhý booster, ve kterém můžeme ještě něco přidat. Třeba další lepší merfolky. Nebo obecně silné příšery v našich barvách. Máme tady River Sneak, merfolka, který získá +1/+1 za každý další příšeru, dobré Uncommon Sirénu. A rérko Herald of Secret Streams, toho přece jenom hrajeme v balíku, takže i ten se dá přidat. No a můžete si obměnit, jak chcete. Tohle to byl balíček Jace. Děkujeme, že jste sledovali, a pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud chcete vidět další videa, dejte subscribe. A příště zase naslyšenou.